Čau, kmňouky na zemi lidi, zdraví vás i Nadeb a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu, díl 33. Jak jsem s kamarádkou Hankou zabíjela moha a hledala kmín. Celý to se stalo dneska a začalo to tak, že už se prostě obnovila praktická výuka a vzhledem tomu, že je nás hrozně málo, tak nás to ani taky neminulo. Ale hned se přitom stala taková zajímavá příhoda a zároveň taky komická samozřejmě, jak jinak. To jsme prostě tak kecali nejdřív, no a pak přišel pan mistr, jestli bychom to nepomohli prosát mouku. No a tak to teda začalo s prosáváním mouky, což teda byly 4 kejble a šáš. Jenomže co pak kejble, co pak šáš, to nejde o to, že je to taková další prácička. A on tam byl mizera schovaný jeden mol. No tak jsem to prostě, no nevím vlastně, která z nás už to z toho kejble do toho síta vysypala, ale jak si se mouce objevil mol mizerný, tak jak to tam dlouho bylo připraven, tak si to muselo prosát, protože Bůh ví, co tam bylo. A taky, že bylo, jak jinak. No, tak nám teda spadnul ten mol do té mouky a pak už to začalo. Chtěli jsme ho chytit, ale on nám mi teda uskakoval a já povídám, prej, tak ho rozmazit, no, mouce, to by dopadlo taky. Prej, ale nechte mi mouce, povídám takhle. Prej, tak to ubereme do té druhé. No tak jsme tam teda ubírali a blbec furt se nechtěl to, pak jsme ho teda honili, neštěstí mouka nikde. No, tak jsme ho teda konečně vytáhli, rozmazili na stůl a byl pokoj. A dal nám teda zabrat, museli jsme to prosývat dvakrát, tak ještě, že jich tam nebylo víc. Pak další čas, o pár hodin později, to jsme zase byli slepí jako patrony. Došlo totiž navážení soli, kmínu a speciálního přípravku na chleba. Doufám, že to říkám správně, speciální přípravku. A tady nejde o ten přípravek, tady jde o ten kmín, který nás právě zarazil. No, no ne, že bych neuměl kmín zvážit, to už jaksi jo. Prostě jsem si to převedla na gramy, přežitla jsem misku a nevím, kolik to bylo, už vůbec nevím, 150 žebe, ale o to zase nejde, kolik to bylo. Tady jde o to, prejo, kmín, ale kde pa je, to je otázka, prej, no někde tady bude. Tak jsme teda pak začali koukat do těch pytlů všude možně. Kmín nikde a pak, slepí jako patrony, v objevě. Celou dobu čumíme na ten pytel s kmínem. A to jsem ještě nosila brýle. No. Tak takhle to dopadlo, ten první díl na praxi. Jaký díl, co to mele? Díl 33, já vím, ale den na praxi, co pak je to nějaký seriál? Nějaký pekařící odvedle? Nebo jaký seriál? To nejako, jak ten den dneska dopad prostě. Takový na pále už ne, no co pala pále? Zamo jsme nemohli a to, že jsme byli tak krapec slepí, to ani není divu. Protože když vám čepice pekařská sveze dolů a rouška zase nahoru, no tak se stane tohle, že pak jako prdlajz vidíte prostě. Jako ty ošatky, co mi spadly posledně v tom úterý, že jsme tam byli naposledy, jsem taky prd viděla. Jo, všechno svádět na roušku. A to by bylo tak všechno, takže určitě jsem vám to taky zlepšila, vám co jste museli prostě taky na praxi, ať už to bylo cokoliv, tu náhledu. A to bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.